se v tom má vyznat, prosím vás? Bože, to mě musí potkat rovna dneska. Když jsem úplně blbej. A hele, tady to má nějaký... Tohle. Rozpojený. Tak mi řekněte, kam se to má dát? A co bys řekl? Tohle, hele. Víte, že jo? Počkejte. Počkejte, já to zkusím, co to udělá. Průbni to. Teda, pane Prouza. No vidíš. Ten šlape, hochu, ten šlape. Jedu dobře na Konopiště. Jo, rovně. Prej se tam koná nějaká slavnost. Jo, tady za zatáčkou, je tam hodně pořadatelů, tak se optejte. Fajn, dík. Průbni to. Teda, pane Prouza. No vidíš. Ten šlape, hochu, ten šlape. Nevolá po mně Scháňka. Ale hochu, zápasy už dávno skončily. No, tak fajn. Karlíku, pozor, už je tady zas. Já opakuji. Karlíku, pozor. Karlíku, tak už ho mají. Já opakuji. Karlíku, tak už ho mají.